zdravím u nového videa, tentokrát z Dubaje, přímo z dubajské zátoky, kde jsou všude okolo jsou trhy, protože já čekám 15 hodin na další spoj na letadlo, tak jsem si řekl, že zajdu do města, zkusím něco natočit a hlavně půjdeme něco dobrýho ochutnat. A teď sedíme v restauraci Golden Fish. Já už jsem teda předtím už jsem byl v Dubai Mallu, v obchoďáku, kde jsem zjistil, že se dá i velice levně najíst. Proto tady jsme pořídili tady ty dvě samosy. Jdeme na to? Zkusíme to ochutnat? Nejdřív se na to napijem, protože jsem si objednal tady v restauraci iránský čaj. Můžete vidět vlastně v čaji. Tak je takováhle malá růžička. A my si to uvidíte. Thank you. Hodně silný černý čaj. Je to lehce, lehonce cítit. Růže, květ růže, co jinýho. Nicméně, objednal jsem ještě tady chicken biryani, takže pojďte se na to podívat. Právě bál, aby to nebylo horký ten talíř, ale horký vůbec není, protože to tak vypadalo, jak to nesl. Ještě si poklopem, tak jsi říkal, kurň, to bude horký. Naštěstí není. Takže je to basmati rýže s kouskama kuřecího masa. Já v tom vidím nějaký papričky, nevím, jestli to čili, jestli to pálivý nebo ne. A je tady jogurtová zálivka. Absolutně nemám ponětí, jak se to jí. Jak se to, jestli jsem udělal dobrou věc nebo špatnou. Je to horký. Jsou tady, tady máme kuře. Tady celý kuře, normálně. Čtvrtka kuřete. Ta jogurtová zálivka tomu udělala strašně dobrou chuť, na kyslou, dobrý. Jsou v tom bylinky. Chuť je strašně bohatý. Je tam chili. To je přesně to, co potřebuji. Já potřebuji rozproudit metabolismus, něco pálivého, protože já jsem z letadla strašně úplně zničený, protože jsem se tam moc nevyspal. A cesta krátká nebyla. Pojďme ochutnat masíčko. Já nevím, jestli to bude vidět, ale jde vidět, jak je to marinovaný. Jak to hraje dvouma barvama, kuřecí maso. Mňam, to kuře je strašně dobrý, to prostě chutná tak, jak by mělo kuře chutnat. Jak kuře z grilu to skoro chutná. Není to suchý, což je důležitý, protože u kuře to je vždycky důležitý, aby to nebylo suchý. A cena za tady tu obrovskou porci. Já jsem si říkal, dám si něco menšího, aby jsme tady mohli ochutnat ještě nějaké další věci. Aby jsme mohli ochutnat ještě ty samosy, co tady mám z Dubai Mallu. Ono je to obrovský, ta porce je obrovská.
hopefully, yeah. I'm leaving today to Thailand. So I have only 15 hours to change the plane, so I decided to come to the city. And now I'm going back to airport. Okay, thank you, bye. Takže tady to lidi byl Goldfish. Restaurace Goldfish. Thank you, bye. Krásně najezený s chicken biryani. A teď je čas lidi na samozu. Jo, přesně tak, já jsem to právě nedořekl. Ono se dá strašně levně, se dá najíst i přímo v Dubai Mallu, v obchoďáku, v centru vlastně Dubaje. A mě vlastně ty dvě samosy, já vám je hnedka ukážu, jak vypadají. Ty dvě samosy mě vyšly na 8 dirhamů, obě dvě. Takže zhruba 4 dirhamy jedna. Jako jedna byla možná malinko dražší a druhá byla levnější, ale to nevadí. Ve finále to bylo 8 dirhamů. A je to koupený skoro jak z trafiky, to je prostě, v podstatě to byla trafika, kde to vlastně měli jako vystavený za bultem. Říkám, jo, super, on to, ten prodavač to ještě hodil do mikrovlnky, což bylo absolutně úplně zbytečný, protože to je 2 hodiny nazpátky, co jsem to kupoval, je to úplně ledový zase, je to studený. A takovýhle dvě svačinky se dají pořídit za 8 dirhamů. Jedna je Panjabi, samosa, říká, že pálivá, což je velice dobře. A druhá tak je plněná kuřátkem. Jdeme na to. To nezaostří prostě, no to vidí jenom ksicht. A nezaostří to. To kuřecí maso se zeleninou a podle mě s tou jsou rozmixované luštěniny. Já teda jsem nikdy samosu neměl. Tak chuťově to není špatný. Je to typická indická příchuť jídla. A to je Panjabi, která má být pálivá. Je v tom kmín, v tom jde vidět. Chutivě je to dost podobný. Samosas. Není to úplně pálivý, jakože by to jakože pálilo hodně. Je to taky pikantní. Takže pokud máte rádi pikantní, skvělá volba. Mělo by to být tady to aspoň vegan friendly, tady to ne, to je s chicken, s kuřátkem. A jo. Ale já si myslím, za tu cenu, super svačina. Jak se za pár korun najíst v nejdražším obchodě na světě. Tady to je lepší, to s tím, s kuřátkem. Tady krásně, tady horko. A ty trhy jsou prostě, jsou úžasný. Je tady úplně všechno, je tady koření, vodní dýmky, kašmír, Rolex. Všechno tady seženete lidi. A já už bohužel musím, já bych tady ještě zůstal, protože teď jsem tady před chvilkou objevil další místo, kde by se dalo ochutnat další jídlo. Ale to už nedám. Kuřecí biryány, dvě samosy, do toho kafe jsem ještě měl čaj,
tu nedávám. Až v Tajsku. Jinak, co se ještě teda teď mi to připomnělo, tady pán, co teďkon vedle mě šel. Tady úplně skvělá atmosféra. A ty lidi neustále se smějou, jsou příjemný ty lidi. A je tady pěkně. Jedno, co mi trošku vadí a co mi vadilo i v Istanbulu je, že na těch trzích vás lákají. A furt vám něco nabízí. A furt tady to. A pojď si to vyzkoušet. Já vím, že to k tomu patří k těm trhům, ale já to úplně nemusím. Ale určitě z vás jsou takový, který to v pohodě dají. Ale určitě se sem mějte podívat do tady toho starého města na ty trhy, protože úplně i ta architektura, jo, je tady jiná, než co známe tu modernu. Tam v tom centru, v tom downtownu, jak tomu říkají, je to úplně jiný svět najednou.